Pan Zlobický se narodil na Moravě, kde v prvních letech života žil s rodinou ve Zlíně. Ve Zlíně i vstoupil do skauta. Během jeho dospívání se rodina odstěhovala do Dvorců na Moravě, kde jeho otec vlastnil malou továrnu. Po vyvlastnění továrny odešli do Opavy. Na vysokou školu zamířil pan Zlobický na stavební fakultu ČVUT do Prahy. V Praze potkal svou budoucí ženu, kterou později doprovodil kvůli jejímu zaměstnání do Teplic. Podařilo se mi tady nahoře v sobě druhá, sobě druhý jsou nahoře dole, koupit baráček v tom roce 59, no a tak jsme tady zůstali v těch Teplicích a jsme tady do teďka. No. A tady v Teplicích, co projektoval jsem všelijaký takový ty malý čistírny tady po Čechách a podobně. A můj takový největší projekt je ten, že jsem si tady postavil v Teplicích pomník za 145 milionů. A to je ta vodárenská věž nahoře na Nový Vsi, tak to jsem vymyslel, protože jsme dostali rozkaz, že máme připravit infrastrukturu pro sídliště. Tam se mělo na Nový Vsi stavět sídliště pro 20 000 lidí, měli sebou rad nějaký ty vůli dolů, nějaký ty vesnice. No, tak jsem vymyslel, hledal jsem, tak jsem říkal na kopci, tak tam může být jedině věžák. Našel jsem ho teda, je to Němec, mám maďarský. Jeli jsme se potom s projektantem z hydroprojektu na to podívat do Maďarska, oni tam stojí dva nebo tři už tam stojí. No nám mě se líbil, jemu se líbil, já jsem to dal do záměru, on to dal do projektu, vodojem se postavil a sídliště se nepostavilo. Tak sídliště vodojem dneska slouží jako, na někou, někdy koukáte sama anténa, že jo, jako držák antén, voda tam nikdy v tom nebyla. Sobě druhách před léty se pohádala židovská obec v Teplicích a velká část židů se odstěhovala sem do sobě druh před 300 nebo 400 lety. A udělali si tady taky ten hřbitov židovský. Z toho kopce, jak se jede, tak na jedné straně jsou zahrádky, na jedné straně je židovský hřbitov. A ten hřbitov byl prostě, nikdo se o něj nestaral, že židi tady už taky nebyli, tak byl zarostlej, zapadanej a to. A mě před asi 10 lety potkala nějaká ženská na náměstí a ptala se mě, prosím vás, kde je tady ten židovský hřbitov? Já scháním hrob mýho dědečka, měl být v Teplicích a říkali, že je v sobě druhá a tady ten hřbitov nikde není. Tak se mi tam zavedl k té ruině, ta hřbitová, ona spráskla ruce, ona to byla Češka, provdaná do Německa a příští rok přijel velikánský autobus plný Němců a začali ten hřbitov čistit. Každý rok přijeli Němci, čili Němci mají zásluhu, že ten hřbitov židovský se postavil. Drážďanská židovská obec zaplatila taky oplocení, čili dneska je ten hřbitov oplocený. A tak si říkám, mám trošku zásluhu, že se ten hřbitov objevil. Byl jsem taky rok zaměstnaný na okrese a zrovna to bylo v roce 69, kdy se tady obnovoval zase skauting, ale zrovna v té době se v Jiráskově ulici rušil odbor kultury, tam byl dřevěný likusák a měl se zbourat. No. A já jsem si říkal, tak proč by se to mělo bourat, skauti nemají klubovnu, tak jsem vyjednal teda, že za korunu skauti tu ten vykusák koupili a do dneška ho teda používáte, že jo. Čili jsem se tak nějak trošku zasloužil o to, že no a pak jsem začal taky dělat tady, že v tom junáku dělal jsem tajemníka okresní organizace a tak dále a jezdil jsem po těch žemborích všelijakých a tak. Pan Zlobický po revoluci rád provádí lidi po Evropě a dokonce i po USA. Rád sbírá mnoho věcí, jako například autíčka, porcelán a tak dále. Sbírku autíček nedávno věnoval muzeu. Byl členem klubu českých turistů a rád s nimi chodil po Česku. Obdržel také největší skautské ocenění Zlatý řád Přemysla Oráče.